Bobe, kolik je rybece let? No, 35. No, 35 a spokojená, žere zubýma pořádku. Teď se mi člověče nasypal normálně kukuřicu, tvrdou, jak si měl. No. Ona je normálně krásně křupala, normálně krásně zežrala. Bobe, ta brzda brzdí, takže si to zkontroluje, jestli máš rychlost, nebo co tam máš teď? Takže... No, máš tam rychlost, podle mě. Já? Teď tam rychlost teď nemáš. Tam. Tak, teďka co uděláš? Takže, můžu zařadit rychlost. Nebudeš zařadit nic. Já? Zmačkneš spojku. Takže, spojka. Tak, nažavíš si první poloha. Tak. A? Teďka. Zatoč. Teď, zatoč. Dobrý. Pust, fajn. Tak, teďka zmačkneš. Řadící páku. Tak zkusíš, mám neutrál, dobře, tak nastartuju. Brm, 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 brm. Zmáčknu spojku. Zařadím jedničku. Přidávám plynu a pouštím spojku. A teď, až se začne rozjíždět, tak to chvilinku podržím. Až se to auto pohne, tak to pustím. Rozjedu se. Spojka, uberu plyn. Zařadím dvojku. A zase pomaličku pouštím spojku a přidávám plyn. Houká vítr, pravá. Větr to bere. Nějaký zásah tam byl. Ne můj, ale... Já budu mít krendlík navíc. Bony a Wi-Fi. No, pozor. Ty vole, to je nebožné. Tady je to dobré, že já si to budu sbírat. No, trefila to si takhle. Otevřený postoj, tak ty nohy. Ještě. Takhle, takhle, aby se ti lopatky potkali. Tak a dej to v obliči, neboj se. Aničko, výborně. Hřebínek jsem. Dobré, tak a teďka zase půjdeme blíž. Tak, tři kroky blíž. Jeden, dva, tři. Hrozná. To bylo dřevo. To je blízko. Dřevo. To bylo dřevo. To bylo dřevo. Možná to vzdálenosti třeba. Nikdy jsem to neviděl. Dobrý, nahoru. Výborně. No. Dobré. A netřep s tím.
jsme to jeli do kopce. Co to bylo? Nevím. Nevím taky, co to bylo. Tak, teďka musím jít po těch kolech. Jo, tady mi je super dobrý. Tady musím jít na těch hrbech, jinak bych se asi opřel břichem. Tady to bylo nejtěžší, protože to si pamatuju, jak jsem se tady zastavil, vařil motor a počkal jsem a pak jsem, až vychladl, tak jsem vyjel. Filmuješ i tu krajinu takhle, Aničko? Jo. To je pěkné, co? Dívej. Jsem nečekal, že to taž Felicie vyjede. Chytil dno, volta, něco tam lopilo, ale jinak dobrý zatím. Jsme v Deštné.